Ahoj, děti! Na straně 31 nadepsané C6 nyní ještě dokončíme tu poslední slovní úlohu, kterou vy možná už máte hotovou. A kdo ne, tak prosím nejdříve samostatně a potom si porovnáme řešení. Přerušte video. Tak, co děláte nejdříve? Tady to zadání není. Čtete zadání slovní úlohy. Tak, teta upekla osm koláčů tvarohových a osm koláčů povidlových. Kolik koláčů upekla dohromady? Jdete si pro pravítko, potrháváte otázku. Tak a teďka pozor. Tvarohových. Kolik? Osm koláčů tvarohových. Informace je tady. A znázorníme pomocí koleček. Takže jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. A teďka povidlový. Tady je informace. No a tvarohový, to je tvaroch je bílej, tak povidla jsou tmavá, takže plný kolečka. Vybarvený 1, 2 a na druhém řádku budeme pokračovat 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, pěkný. Povídlový jsou. Bezva. Takže máme a teďka výpočet. No, to se musím vrátit k otázce, kolik koláčů upekla dohromady. Takže tvarohové i povidlové dohromady budeme sčítat 8 plus 8. Kdo by nevěděl z hlavy, tak hele, tady máte krásně vidět rozklad. 8 plus a z těch 8 2 jste vzali do 10 a ještě vám tady 6 bylo přes desítku. Rovná se 16. Tak, kolik koláčů upekla dohromady? Dohromady upekla 16 koláčů. Tak, větu začínáme velkým písmenem, velkým D, jujda, D. Takhle, záda, hrňák. Jo, a teďka se tady zhoupnu do hro má a tam je tvrdý i, že jo. Podívejte se, než to napíšu. Já říkáte, že jo. Tady. Upekla u P. -k La. A tady se mě to trošku rozjelo, že jo. Hmm. Upekla 16. Koho? Čeho? Koláčů. Koláčů, dlouhý U na konci, nezapomenout. Ko, lá, čů. Takže ko, láč, U na konci, tečka. Tak a závěrečná kontrola, 8, 8, znázornění stejný, 8 plus 8 je 16, dohromady, tvrdý i u pekla, 16 koláčů. Fajn, a vy to máte stejně? No to jsem rád.